Přijeli jste k nám představit svou knihu Obrana před Babišem, což je knižní rozhovor. Proč jste přistoupili právě k formě rozhovoru? Já mám pocit, že to je velmi přístupná forma, čtivá forma, a vzhledem k tomu, že my ta témata, o kterých se v té knize hovoří, probíráme neustále v naší redakci, tak to byla vlastně i taková přirozená forma. A bylo vám to pohodlné? Dostali jste se třeba někdy do sporu ohledně něčeho spolu? My jsme se občas dostávali do sporu ohledně Pavlovy disciplíny. Ano, nebylo to se mnou jednoduché. Já teď půjdu k tomu, co asi pravděpodobně zaujíme, nebo zajímá každého čtenáře vaší knihy. Uvádíte jména naprosto nezměněná řady osob. Ne vždy je to v kontextu, který jim bude pravděpodobně příjemný. Řešili jste nějak otázku možných žalob nebo kritik tady z tohohle? Tak taková otázka tam, myslím, nestojí, protože u těch událostí, které popisujeme, je příliš mnoho účastníků, u některých dokonce celý národ nebo celá veřejnost, takže ty události jsou celkem známé a jde spíš o jejich interpretaci a jak si ta podléhá ústavnímu právu na svobodu slova. Co se týče takových těch vzpomínek na historii mé šifrotrovské práce v různých médiích, tak to jsem velmi intenzivně konzultoval s kolegy, kteří se mnou procházeli Mladou frontou dnes, Lidovými novinami i jinými médii, takže myslím si, že jsme tuto otázku ošetřili. To je velmi dobrá zpráva pro všechny čtenáře, které ta přímočarost, která není úplně, nenosí se dneska tolik, tak je může překvapit. Ano, to jsem si vědomý. Příjemně. Ano. Dá se odhadnout, jestli by Andrej Babiš byl tam, kde dneska je, kdyby nekoupil Mafru? Určitě nebyl. My jsme přesvědčeni, že právě ten krok, nákup vydavatelství, které vydávalo hlavní seriózní noviny liberálního směru v naší zemi, že to byl vlastně ten klíčový krok, který mu otevřel dveře na politickou scénu. Víte, kdyby v těch novinách platily zásady, které jsme s kolegy v Mladé frontě dnes a i v Lidových novinách vytvářeli, pravidla, etický kodex, kdyby tam dodnes platily, tak by některé věci, které držitel moci v naší zemi provozuje, tak by byly velmi kriticky popisované na titulní straně. Od té doby, co patří Mafra do Agrofertu, tak tam tyto informace nevycházejí. A právě proto jsme s Johanou vytvořili tuto knihu a taky proto děláme naše médium Forum 24. Na závěr vás poprosím, abyste čtenářům, kteří dostanou nebo koupí si vaši knihu, něco popřáli. Co byste jim přáli? Tak já bych jim přála, aby měli co nejvíc možností získávat svobodné a nezávislé informace. A já si myslím, že je potřeba nám všem i čtenářům přát optimismus, protože na každého hegemona moci platí všeho do času a pán Bůh na věky. Jak je to napsáno na Berounské bráně? Já vám moc děkuji za rozhovor a přeju knize, ať se jí velmi dobře daří a najde se spoustu čtenářů. Děkujeme. Taky děkujeme.